Jo, starý, já se vítám u nového videa. Dneska už tady máme, myslím, že čtvrtý nebo třetí díl ze hry Prey. A dneska se vydáme tamhle dolů, kde já jsem posledně vlastně vlítnul tam ten bastard. A podle toho, co slyším, tak bych řekl, že tam asi ještě furt je, takže jo, dobrý, takže my jdeme tam. Šík, co to kurva. Aha, jo, jasně, ona tam je, ta věc. ale on nemůže nic. Hello, motherfucker. Oh shit, dobře, tak může, tak může. Oh, fuck, jsem se nemohl vůbec hýbat. Nevadí. Ok, pistole. Ok, dobrý, paráda. Where is it? Oh shit. Ok, tak jo, věřím, že pár tam běhne. Pojď, yes, a pojď. Yes! Ty kurvo, jedna. Tady jsou taky kanistry, plastic tubing. Beam shield. Jo, počkej to. Aha, to jsou jakby upgrady mýho obleku, chápu správně? Reduce damage, nice. Sice se si věřím, že se prostě nějak nevyužiju, ale nice. Aha. Ty kukus. Nice, neuromod, já mám další neuromod. Jak tady myslím víc, jsou se dva, pět. Co by tam pět neuromodů, yes. Dobrý. Super, takže teďka se budu moct upgradenout zbraně, paráda. Ejo, what the fuck? Ok, takže tohle je úplně useless. Tohle je prostě nerf kuše. Co je tohle? Second floor? Oh, hovno. Yes, pojď. Yes! Hello there. Hello? Hey, it's Langley. Are you is there anything weird going on over there? No, like what? I don't want you to panic. What is going on, Langley? Not sure yet. Security is running all over the place. So, everyone's still working there? I guess, I don't know. I've been in the lab all day, hang on. I'm looking now. I don't... What was that? Oh my god, I think we just lost two labs. What? I have to go. Okay, tak Borka se chovala jako docela jako v klidu na to, že právě ztratili dvě laboratoře. Každopádně tady jsem našel sosy, jaký dispenser. Transtar Internet 490 Medical Class. You takhle. Please. Diagnosing. Looks like you've had a rough day. I'll have you feeling better. Good as new. Please fill out a patient experience questionnaire so I can serve you better next time. What? On je může healovat! A můžu mít ještě další dva. Kamaj, on je může healovat! Tak ty už můj kamoš. Jasně, že mě můžeš překážet je všude. Ahoj! Oh shit. Po co jde? That side of the lab was breached. Hard vacuum. No gravity. There's an exterior airlock in the machine shop you could use to reach him. You'll have to upgrade your suit with a propulsion system first. Dobrý, já jako nemusíš říkat mě po každý. To si děláš, prvě, hejkalo, on je... Jak se dostal nahoru? A proč já jsem si nemohl propadnout dolů? Oh shit. Oh shit! Phantom zasratný. Dělej! Oh shit. Fuck. Počkej, já už to být takhle, ne? Yes! Weapon upgrade kit, please! Oh, zprávy. Yes, máme kartu. Yes, dobrý, jsme na druhé straně. Hello there. To ne, vole. Tohle ne. Tak pojď, vole, já se zvládnu tady přes. OK, já se nevěděl, že ho můžu přes ty dveře. Tak, pojď. Nevadí, jsem ho asi málo zmrazil.
Tak, a já mám nápad, hele. Tak. Tak, jo, nám vydá teďka teoreticky nemohl těma dveřma projít, ne? Jestli to chápu správně. Pojď, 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 dělej, dělej, dělej. Ty vole, ještě ty, OK. Chci, dělej. Jest, nebo. Fuck! Pojď mi. To si dělal, už se mi prdě, no. Pojď, pojď, ne, ne, ne! Oh. Dělej! Yes! Ty kurva, pojď. No. Yes! I think that's the director of the lab. Hmm. I have the sense he admired you. Unfortunate. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Come on. Mají není ten kot tady třeba? Ok, what the fuck was that? Já už tady nechci být. Ty kurva je nejpustná. Ok, tady si musím ještě na gole, ne? Jo. Což tady už jsem byl. Dobrý, ale učím jsem si pomohl takhle. Takže ale však teoreticky bych... I see now. Chápu. Už vím, co musím udělat. Už vím, co musím udělat. Já totiž musím nějak vypnout tady tu elektřinu. Co je tady? Já tohle prostě musím vypnout. Bra! For real? Jesus Christ. Jo. Aha. Jako, já se přes to prostě jako nedostanu. Já se prostě musím nějak dostat a spravit to, jako to je jasný, ale... Problém je v tom, že jakmile se tomu přiblížím, to mi prostě zapne, jakože okamžitě. Ne, tohle je ještě nějaký průchod. Aha. Aha, počkej. Yes! Ty vole, kdo je tady za strany genius, kámo. Fuck. Well, já bych se tam dostal, potřebuji repair dvojku, což já nemám. Já můžu slidovat. Já můžu tady celou dobu slidovat? Ty vole, tak to jo, to je poser. Aha. Yes! Oh, hello there. Ballistic slab. Kao, tak tady bude nějaká vlastně super weapon. Mind. Počkej, počkej, mám kodíka i od toho? Nemám. Ale můžu zkusit typnout. Kamo, jako, jaké by to byl halus, kdybych to tady fakt typnul. Protože blbě je, že když tady ta laboratoře je strašně moc věcí. A ten Mimi může být úplně... Cože pro mě, se pro mě, může pro mě úplně jako ve všech. Aha, cože, cože takhle, aha, to. Aha. Ha! Tyhle, tady já to úplně věděl. Nice, mám náboje, mám náboje. Show me. Yes, reload. Dva náboje, paráda. Jo, a když to je jako ballistic lab. Jakoby balistická laboratoř, tak jako čekal bych, že tady budu mít nějakou zbraň. No a co jsem to s ním udělal? Oj! What the fuck? Ono je to zrecyklovalo. Ty, ono je to zrecyklovalo prostě. Co jo? Tak počkej, dívám, když já jsem kam vlezu, nážu se tady na zem všechny věci, které je úplně potřebovat nebudu. Tak, zavřu to. Tak já je můžu mezi zrecyklovat, jo? Nemůžu? Proč nemůžu? Fuck. No, tak nic. Co jsem s tím pomohl, ty vole? Ty vole, nice, to beru. Jit. Au. Dělej. Ne. Mám nový kód? Ballistic safe. Yes, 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 tady bude nějaká weapon. 2, 6, 2, 3. Please, please, weapon. Fuck, kamo, já jsem doufal, že bude nějaká pořádná weapon. Že to je ballistic laboratoře, kurva. No nic dobrý, nebudu se zařehovat díl než jenom. No, přijel se ten weapon upgrade kit, že? Kamo, yes.
Yes, dobrý, moment, takže co? Jasné. Ano. Nice. Tak teďka na sejmu tí nepřátel a budeme potřebovat mnohem mý nábojů. Taky. Aha! Počkat, čekuj, tady něco je, kámo. Hej, že tohle bude jakby, že tohle bude jakby jedna z alternativních cest. No jasně, že jo. Nice. What the fuck? Nope. Seal, you'll have to disengage before you can spacewalk. While engineered as a safety measure, it's irrelevant that the enemy is already inside the station. Ah, we need to go out there. I wouldn't stray far. The Typhon may have spread to the exterior. And remember, other airlocks you find will have to be opened from the inside first. Last thing, you don't have a propulsion system for your suit yet. Nah. You'll need one to maneuver. Oh no! Takhle jsem dead, to jsem dead. Nejsem dead? Dobrý. No tak to je prdel, já jsem byl totiž moc zabraný tady do toho fightingu, já jsem to kdy pověděl, nerozumím vůbec nic. Oj! Radioaktivné! Ale bez takhle existuje zase nějaká alternativní cesta. No jasný, hele, však tam jsou tady ty pičoviny, jenom projdu tamhle kolem toho a nějak nahoru, no, zkusím to. Ah, yes, yes! A čekuj to, nice, ráda. Parchante, chcípni. Tak, hodný. Yes, další bok na upgrade kit, paráda. Okay, spare parts. Yes, neuromod! A teďka potřebuji repairing. Jakože nutně. Kde je? Tady je. Inženýr a repair. Repair 2 a potřebuju 4. Já potřebuju 4. Ne. Oh, něco se děje. Fuck.